V poslední době se velmi často mluví o terorismu. Bohužel i teroristické útoky jsou čím dál častější. I proto je potřeba o terorismu něco vědět a naučit se, jak se v případě teroristického útoku zachovat. Terorismus je téměř vždy akt násilný a nepředvídatelný. Obvykle je zaměřen na civilisty a vede k vytvoření atmosféry strachu ve společnosti za účelem dosažení politických či jiných cílů. Teroristické skupiny se do povědomí veřejnosti snaží dostat především neočekávanými násilnými útoky prováděnými taktikou udeř a uteč. Díky publicitě, která je s násilnými útoky spojena, se teroristé následně snaží veřejnost ovlivňovat ve svůj prospěch.